Ta tvoje pozice může být i trochu vrtkavá v tom, že když se mění ten trenerský tým, tak třeba ten trenér si bude chtít přivést někoho jiného, tak jak ty na tohle nahlížíš? O to by mohl zkusit. <laughs> tak to by nepřišel ten trenér. To ti můžu říct. Měli jsme jeden velký zádrhel, zrovna, když přišel Jindra Trpišovský se svým týmem, tak my jsme měli domluvené soustředění. V Kataru a, a 15. prosince jsme se dozvěděli, že to soustředění padlo. Máme tituly, máme poháry, takže mm, přenuli mi k srdci tyhle klucí a, a, a jsem strašně rád, že tady máme. No. Na rozhodnutí jít do Moskvy, kdy mi zavolal trenér, že bych dal mi dva dny před Vánocema a řekl, do dvou dnů potřebuji vědět, jestli s náma půjdeš nebo ne. E, jo, když byla Sevilla, no tak jako jsou to pro mě jako neskutečné zážitky, ale ale nikdy se to. Ne, asi ne, ne, ne asi, ale nikdy se to to nevyrovná tomu, co jsem zažil v tom zápase s Ajaxem, nebo nejenom s Ajaxem, ale vždycky postřelení branky třeba. No, nebudu říkat, že jsem si neviděl nějaký peníze, byl jsem, byl jsem, v Rusku, byl jsem v Anderlechtu, Brusel a měl jsem celkem dobrou kariéru. Tak si uvědomí, že opravdu ten zápas, jako jeden takovýhle zápas a, a, kolik jako spousty lidí jako si přesně pamatuje, co, co nechci to přirovnávat k Nagánu, chranbu, jo, to, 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 vůbec ne, to vůbec ne. Nejsem ten typ asi, který by, který by mohl být uh, trenérem a, a, vyhodnotil jsem si to, že, že tou, cestou, tou cestou prostě já nepůjdu a a to, co přináší život, tak já jsem tady všechno v tomhle klubu zažil. Ahoj slávisti, zdravím všechny posluchače podcastu v doprovodu. Vítám vás u druhého dílu mýho podcastu. Po prvním díle jsem dostal lehkou kritiku od Lukáše Masopusta týkající se toho, že čtu úvod podcastu, takže jsem se z toho samozřejmě poučil a teď už ho mám naučený. a ve druhém díle podcastu bych chtěl přivítat legendu Slávie, nejlepšího vedoucího ligy a troufám si říct, že i mýho kamaráda Stando Vlčka. Ahoj Stando. Ahoj Lukáši. První otázka je samozřejmě to, jak se máš. Mám se výborně, zítra nás čeká důležitý zápas Bohemians, tak jsme všichni natěšení a těšíme se na zápas. Ty si kariéru ukončil v roce 2012 a mě by zajímalo, jestli si hned věděl, jak vlastně budeš pokračovat. Jestli, jak to pro tebe bylo náročný ten přechod, jak byl náročný ten konec a, a informace o tom tak naštěstí tebe, to ještě, tebe se to ještě netýká, takže teď poslouchej, jak to všechno je. Samozřejmě, pokud, pokud máš za sebou 20 let profesionální kariéry a najednou, najednou cítíš, že se ten konec blíží, tak, tak jsou to nepříjemné myšlenky, a protože prostě nevíš, nevíš, co dál, co se bude dít. Co s životem prakticky, ale já měl tu výhodu, že že jsem končil tady ve Slávii a ještě vlastně před mým koncem jsem dostal, dostal od, od vedení Slávie nabídku, vlastně dvě nabídky, jednu jestli se chci věnovat trenéřně a přesunout se k mládeži. A druhá nabídka byla, jestli nechci zůstat u A týmu a v roli, v roli vedoucího, vedoucího týmu e, s Mírou Držmíškem. Takže já jsem se rozhodl pro tu, pro tu variantu e, vedoucího týmu a, do doteď na Litu. <laughs> to je, jsi mi nahrál hned na moji druhou otázku, protože jsem se chtěl zeptat, proč, že častá trasa je vlastně, že ty profesionální hráči zkouší tu trenéřinu nebo nějaký scouting, tak jestli to nebylo to, co by tě zajímalo, nebo, nebo proč se vydal právě touhle cestou? No, samozřejmě moc krát jsem o tom přemýšlel, ale došel jsem k závěru, že, že trenerský vlohy jsem v sobě žádný nenašel a, a nejsem ten typ asi který by, který by mohl být trenérem a, a vyhodnotil jsem si to, že, že tou, cestou, tou cestou prostě já nepůjdu a, a zkusil jsem tu druhou cestu prostě zůstat v té kabině Ačka a, a, a být vedoucí mužstva. A měl, jsi, měl jsi i nějaký jiný nabídky, jako mimo fotbal? Jestli si můžeš vzpomenout. Přiznám si, že jsem, že jsem neměl nic konkrétního, protože opravdu já už vlastně, když to venem úplně, tak já jsem chtěl končit v létě a přicházel trenér Petr Rada, kde už jsme byli našem domluvený tady s vedením a přicházel přišel Petr Rada a, a zavolal mi a. Přemluval mi, abych zůstal v kabině, abych, abych ještě jako byl hráč a, a pomohl mu, pomohl mu ten, na ten jeho rozjezd tady, tady, tady v kabině. No, takže se to posunulo o půl roku a o ničem jiném vlastně jsem ani neuvažoval, o ni, nic jiného jsem nevymýšlel. Prostě tahle nabídka přišla a já, já jsem vlastně ji okamžitě využil. Uhum, uhum. A Často je to tak, že ty hráči se snaží tu kariéru trošku protáhnout, že se jim nechce končit, a třeba jdou i do nějakého horšího, v úvozovkách horšího, prostě do klubu, kde je nižší úroveň fotbalu a pořád to tam budou moc vládat, tak o tom si nepřemýšlel? Nepřemýšlel jsem vůbec. Jak se blížil konec, já už jsem opravdu byl nachystaný v hlavě, už jsem byl nachystaný, že v to léto prostě končím. Už jsem se svým způsobem na to i těšil, protože prostě po těch 20 letech už jsem cítil, že jako hlavně tomu týmu na tom hřišti už ne, nejsem schopný dát to, co bych potřeboval. A, a, opravdu už jsem se na ten konec, i to tělo už bylo to unavený a už to, už, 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 to bylo prostě na sílu, takže jsem se myslím rozhodl v pravou chvíli. A a uh, no a nepřemýšlel jsem vůbec o tom, že bych někde pokračoval. Samozřejmě slíbil jsem mým rodným Divišově, že, že, že se tam rozloučím, takže to jsem, to jsem splnil. Mám tam do teďka registračku, odehrál jsem tam nějakých pár zápasů a, a, tím jsem to úplně uzavřel. Takže od té doby, prostě, co jsem opravdu skončil v profesionálním fotbalem, tak, tak uh, už jsem nechtěl nikde, nikde jinde pokračovat. Mm -hmm. to, musím říct, že v obdivu, že si dokázal najít tu, ten klid v sobě, nebo to, že jsi dokázal sám říct, protože si myslím, že na hodně hráčích je vidět to, že se to snaží natahovat, natahovat, natahovat a ty si teda, jak říkáš, cítil to, že už je ten správný čas a, a, je to teda tak, že si, že jsi řekl prostě už to, to, není takový, jako to bylo a prostě jsem rozhodl a jdu dělat vedoucího a... A. Je, je to tak, nic jsem natahovat vůbec nechtěl. Hlavně byla, byla vlastně tady ve Slávě doba, kdy se ani moc fotbalově nedařilo. Jo, to nebyly takové roky, které zažíváme teď, na tak, takové úspěchy. Takže i to malinko k tomu jako samozřejmě přispělo, že, že ta motivace se ve mně ztrácela. A, ale říkám, sám jsem vycítil, že už tomu týmu uh, nemám, nemám co dát a jenom abych tady nějakým způsobem paběrkoval, to, to nemělo vůbec žádný smysl. Ale prostě s tím Petrem Radou jsme se ještě domluvili, že mu tady ten půrok pomůžu, což jsem jako splnil a, a, tu misi dokončil do zimy a, a, a pak jsem se vrhnul prostě na tu druhou stranu. Uh -huh. A co byly ty hlavní důvody toho, že si vzal právě tu práci toho vedoucího, protože i když samozřejmě nevím, kolik vyděláváš, ale finance to asi nebyly, jakože že mě by zajímalo to, jestli si chtěl zůstat v té kabině, nebo i, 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 o tom přemýšlím tím způsobem, že třeba si hodně cestoval a byl si i mimo rodinu a teď v podstatě si na to navázal, protože jsme pořád nebo hodně často pryč, tak jako hmm. jakým stylem si o tomhle přemýšlel? No, máš, máš, máš přesně pravdu. Jako uh, velký, nebo jako i, i důvod, proč jsem jako se nevrhnul na tu trenéřinu, bylo to, že prostě jsem věděl, že bych zase cestoval, jo, a já už jsem prostě po těch 20 letech jsem opravdu chtěl zkusit zaměstnání, kdy budu vědět, že aspoň chvíli jako vydržím prostě na místě. Bydlíme v poříči na Sázavou, kde jsme postavili barák, takže se mi opravdu nechtělo cestovat někde po, to byl, uh, někde, někde po republice nebo nebo i, i, i po světě já jsem se chtěl usadit a, a, a věřil jsem, že tahle práce prostě je na delší dobu, že to není prostě otázka, jako je u trenéru někdy na půl roku, někdy ani ne, někdy samozřejmě na díl, ale, ale, je, to, je to vždycky loterie a, a, i to byl takový důvod, že, že jsem se rozhodl pro tu spíš funkcionářskou, funkcionářskou práci a, a vzal, jsem, vzal jsem prostě vedoucího týmu. Teď trochu osobnější otázka. Chtěl bych se tě zeptat, protože jak jsme se bavili o tom, že ty hráči si často tu kariéru natahují, tak často je to i z finančních důvodů. A mě by zajímalo, jestli si po konci kariéry měl vyděláno a měl si jistotu toho, že už se budeš mít vždycky dobře a mohl si vybírat a přesně říct si, budu dělat vedoucího týmu, protože je to něco, co mě extrémně bude bavit a vím, že budu pořád s tou kabinou, anebo jestli to bylo tak, že si i nad tuhle stránku musel přemýšlet. No, nebudu říkat, že jsem si neviděl nějaký peníze, byl jsem, byl jsem v Rusku, byl jsem v Anderlechtu, Brusel a měl jsem celkem dobrou kariéru, takže určitě nějaké finance, finance jsem, jakoby, jakoby, mám, nevím, jestli by to bylo na celý život, uh -huh. ale jak přesně si řekl, o tomhle to vůbec v mém případě, nebo jako myslím si i u těch hráčů, kteří končí, o tom to vůbec není. Je to o tom naplnit ten čas, protože tam každopádně musí přijít prázdnota a přesně si zmínil tu kabinu, jo? tak já si myslím, že pro každý sportovce to musí být strašně těžký, že, že prostě se blíží ten konec, ale myslím si, že pro ten kolektivní sport, kde seš v té kabině nebo seš mezi tím kolektivem a seš na to 20 let zvyklý, na tu kabinu, na ty kluky prostě, na ty mladý kluky, tak mě to, mě to neskutečně naplňuje a, a, a ta moje práce není opravdu vůbec, vůbec samozřejmě, že mám, mám, tady peníze, ale, ale vůbec jsem na to nekoukal. Já byl šťastný, že v té kabině zůstávám a, a, a doteď vlastně prostě jsem šťastný, že s váma tam můžu být, protože ví, že, že, těším se na vás, nebo těšíme se navzájem na ty snídaně před tréninkem, pokecáme, dáme si kafe, takže prostě to mě naplňuje úplně, úplně ze všeho nejvíc a, a nemůže to přebít žádný peníze a, a kdybych mohl jít do nějaký, nebo měl nabídku, teď řeknu, do nějaké firmy a nabízeli mi daleko větší peníze, tak vím, že bych to v životě nevzal, že prostě mě naplňuje ta kabina, ty kluci, prostě ta mládež mezi váma, uh, jsem uh, pořád mladý, <laughs> vy, mě, vy mě, nabíjíte, vy mě nabíjíte, a prostě těším se vždycky na vás, takže i právě ty fotbalisti nebo, nebo ty sportovci, kteří končí, tak si myslím, že jeden z velkých problémů, který potom, potom, potom skončení té kariéry mají, je to, že jim chybí, chybí jo, ta skupina těch lidí, ta, ta kabina prostě, ty, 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 ty kluci, na který si byl prostě takhle zvyklý. Jo, tak určitě je to hodně složitý I, i sám to pocituju, že když potom přemýšlím nad tím, co by mi dávalo smysl nebo co by mě bavilo stejně, tak studuju vysokou školu a stejně v tom nevidím vůbec to, co, to, co mlas, vlastně mi přináší ten fotbal a, a jak mě baví ten fotbal. Takže je super, že ty si v té své práci našel ten další krok nebo další stupeň toho, že tě to bude bavit a naplňovat a, a máš přesně tu výplň toho času. Je to tak. Jo, samozřejmě někdy jsou s váma problémy, to je <laughs> jasný. ne, musím, musím, říct, že jste skvělí, ale, ale, a samozřejmě na to nejsem sám. Mám tady, mám tady kolem sebe lidi, kteří mi se spoustou věcí pomáhají, ale, ale přesně to řekl. Prostě, a i to je ten důvod, asi si myslím, proč jako třeba mě to netáhne nikam hrát, někde, jo, chodit někde, mezi, někde do kabiny, teď jsem zrovna čet, nebo poslouchal rozhovor s voráčkem, který v Kolumbu, teď vlastně je, je zraněný a není v kabině a první, když se ho ptali, jako co, co, mu nejvíc chybí, tak okamžitě bez, bez nějakého váhání prostě vypal, že ta kabina, ty kluci, ten nějaký ten, ten režim denní, který prostě tam, tam má a není to vůbec o penězích, protože zrovna ona si jako prostě nemusí koukat napravo, nalevo, ale, ale prostě půl roku je teď bez, bez, bez toho hokeje jakoby, a úplně na něm bylo cítit, jak, jak by se strašně rád vrátil zase zpátky mezi, mezi, mezi tu kabinu. No. Takže prostě ono to opravdu věřím, že, že pak těm, tě, těm, těm, klukům to musí chybět, prostě, když jsi na to takhle zvyklý. Co si mají lidi představit pod tvoji současnou roli a to vedoucího týmu? Já bych to rozdělal asi na dvě, na dvě části. Jedna část je opravdu kabina a druhá část jsou cizinci. Když vezmu tu kabinu jako úplně celek, tak, tak je to samozřejmě z, z, zajištění soustředění na, na zajištění, zajištění, hotelu, když se, jezdí, když se jezdí na ligu, v den zápasu připravit, připravit vlastně zápis, který je teď elektronický, udělat zápis, hodinu a čtvrt před utkáním máme, máme, poradu s rozhodčím s delegátem utkání, takže probíráme věci kolem toho utkání, jak to bude probíhat a Vlastně uh, končí utkání končí tím, že že, že se potvrdí, potvrdí ten zápis. Takže to je takový můj můj, můj den, když když, když, rájeme, když rájeme utkání. No a co se týče cizinců, tak samozřejmě od příjezdu vlastně sem k nám do Prahy, tak vlastně je to uh, uh, vyzvednout vyzvednout na letišti je to je to je to lékařská prohlídka a ubytování auta a tak dále, ale teď teda musím říct, že, je opravdu už na to mám tým lidí, který, který mi strašně moc pomáhá vlastně tuhle práci teď spíš já koriguju a, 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 spíš se tak nějak jako domlouváme, kdo co, jako, kdo co jako bude dělat. Je to samozřejmě hlídání pasů, že jo? když letíme na, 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 poháry, tak, tak prostě víza a, a tyhle věci, které který, který tomu všech, který všechny k tomu k tomu patří, když je třeba, když letíme na pohár někam, tak já mám radši, když tam prostě vyrazím dřív, třeba 14 dní před, před tím utkáním, zkontrolovat hotel pro jistotu, podívat se tam, projít si to, projít si hřiště, zkontrolovat všechno a vždycky jsem tak nějak jako klidnější, že, že jsem tam byl, že že jedeme tam, kde to, kde to znám, protože samozřejmě taky se může stát, že, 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 že se něco nepovede, ale musím teda zaklepat a možná mi to i, i, i potvrdí, že zatím těch, těch takových věcí, který, který by se hlavně na té Evropě, protože samozřejmě máš tam jídlo, máš tam, aby to všechno fungovalo, tak, tak je, to, je, je to samozřejmě i, i tohle celkem dost složitý, ale ale musím říct, že, že, zatím se nám svým způsobem jo, jo, jo. nějakým to daří, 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 dělat. No. Musím takže potvrdit, to... že sám jsem prošel, prošel už několik týmů Děkuji. a funguje to tady dobře, takže Děkuji. Ale, k tobě. ale, Ale, musím opravdu říct, že na to nejsem sám na tuhle na funkci, že, že prostě mám tady nahoře dva, tři kluky, který, který mi opravdu strašně moc pomáhají s těma, s těma věcma a, a, dáváme to nějakým způsobem dohromady. Takže tak nějak ve zkratce prostě, jo, starost o tu kabinu a prostě když je nějaký Problém, zavolá se a, a, a snažíme se řešit. Já jsem si teď vzpomněl na úsměvný moment, kdy já když jsem přicházel do Slavie, tak vlastně první člověk, kterýmu jsem volal, se byl ty. Aha. protože jsem měl jenom tvoje číslo Aha. a přijížděl jsem tady na stadion a hledal jsem vůbec parkoviště a vůbec jsem <laughs> nevěděl, kam mám jet. Jel jsem tady kolem toho ski servisu u Edenu a volal jsem ti, jestli do jaký brány mám zajíždět. Takže tak o to tady. <laughs> teď, <laughs> jsem si teď vybavil to, že ty jsi vlastně první člověk, se kterým. Aha. Možná i ty taky. cizinci, ale hlavně, hlavně hmm. český hráči komunikují a vůbec jsem těšil okay. jsem se na to, přicházel jsem do přípravy, první trénink, byl jsem z toho sám nervózní a první člověk, který mu jsem volal, <laughs> si byl ty, takže ty... musím říct, že první, první kontakt byl dobrý a od tak, toho se to dá odvíjelo. Tak takže... děkuju, tak děkuju. Ani nevím, jestli jsme vykal nebo tykal. Já asi myslím, vykal, že 100% vykal. vykal. Dobrý den, vždycky, pane kucí, Vždycky kluci, jako, já jsem na to jako, ne. víš, nechci, protože je prostě furt si připadám jako, že jsem mezi váma, takže i, i s mladými klukama, co přijdou z juniorky a jsou tady další dobu, tak hned za nima přijdu a ne. vždycky jim říkám, že bych byl rád, aby jsme si tykali, že to je takový jako příjemnější. Já si myslím, že pro lidi by mohlo být hodně zajímavý to popsat ten proces, když přichází ten zahraniční hráč, co vlastně ty s ním řešíš, jak to probíhá, tak jestli by si mohl trošku mm. přiblížit tohle od té mm. zdravotní prohlídky, od toho mm. kontaktu, kdy oni přijedou a ty musíš poslat nějakého člověka na letiště, tak jak mm. jak tohle probíhá? No, tak samozřejmě, první, co je, že, že, že prostě se musí vyzvednout, vyzvednout na letiště, to je takový ten první kontakt, který s tím hráčem jako máme, že jo, pak se, pak se veze ve, vezen druhá věc, která, která, je vždycky důležitá, lékařská prohlídka, bez který se nedá podepsat profesionální smlouva, takže, takže jede se na lékařskou prohlídku, která trvá zhruba 4 až 5 hodin, kde vlastně doktoři uh, projedou prakticky úplně komplet, komplet celý, celý tělo zrengenujou a, a aby jsme věděli prostě, že opravdu to je všechno v pořádku. No pak dojde k podpisu smlouvy a, a, a je to nejdřív na ubytování samozřejmě na hotelu. Ty první dny, no a pak se začínáme ptát, má rodina, není rodina, budeš sám, nebudeš sám, chceš, chceš bydlet někde, teď řeknu u Edenu, nebo někde dál, je ti to jedno, řešit auto, takže to je takový ten první kontakt jako s tím, s tím, s tím, cizín, s tím uh, zahraničním, zahraničním hráčem. Sám jsem si to prožil, když jsem přestupoval jak, jak do Dynama Moskva nebo do, do, do Anderlechtu, tak jsem taky byl strašně rád, že se mě tam jakoby ujal někdo a, a, a v těch prvních krocích mi, mi, mi pomáhali ty lidi, takže myslím, že tady to s klukama cítíme to samý, že, že prostě ten začátek je takový důležitý pro toho hráče, aby se opravdu tady cítil, cítil uh, co nejlíp, takže, takže se snažíme prostě opravdu pomáhat a, a, vytvářet mu hned na začátku podmínky, aby opravdu tady byl spokojený. A je to tak vždycky, že toho ty hráči využijou, nebo si občas hledají třeba auto, nebo byt i sami, nebo je to tak, že vždycky za tebou ten hráč přijde a, a chce po tobě vědět, kolik tady, já nevím, stojí byty, kde, jak, proč? Naši kluci, co přijdou co, co, co přijdou češi, tak ty většinou už si řeší bydlení sami. Ne, ne si, že bych že bych teďko, ne, že bychom řešili pro, pro, pro někoho z ligy, kdo sem přišel od nás, že bychom řešili bydlení nebo nebo auta. Ty, ty naši kluci už si to řeší všechno sami, ale ty zahraniční hráči všichni, už prakticky prostě uše, prakticky u všech, protože přijdou úplně do neznámého prostředí, že jo. Mají tady manažera, která s ním, který s ním přiletí, podepsal smlouvu na dva dny, no ale pak odletí a, a, a zůstává tady sám, takže, takže řekl bych, že že ze 100% ty cizinci mají bydlení, které který se schání přes nás a, a vlastně všechny ty věci, které oni k tomu potřebují, udělat, udělat bankovní účet a, a pojištění, takže to jsou všechno ty věci, který, s kterými jim pomáháme a, a děláme s nima. Když se ještě vrátím k tomu konci kariéry, tak mě by zajímalo, co pro tebe byla největší změna potom v té následující funkci toho vedoucího, protože samozřejmě, když jsi hráč, tak přijdeš, o všechno je když to vidím ze svého pohledu, přijdu, o všechno je postaráno, starají se převážně o mě ty lidi, není to tak, že já bych tady musel za někým chodit, něco dělat, něco vyřizovat, ale, ale přijdu od si udlám si nějakou regeneraci, všechno se to točí kolem mě a potom odejdu, tak by mě zajímala ta změna, která potom proběhla, když si přešel do vedoucího týmu. No, strašná změna. Já jsem nevěděl, co se děje. Protože v mých očích, teď to řeknu asi hloupě, v mých očích funkcionáři byli, že v sobotu přišli na utkání, celý týden nás kosili u kafe a další týden jeli znova. Jo. Takže já jsem musel takže jsem opravdu a, všem se jim omlouvám, že, že jsem to tak myslel. Nejenom funkcionáři, ale poznal jsem ten klub úplně z druhé strany. Řekl to přesně, samozřejmě jsem byl úplně, úplně v jiném světě. Naštěstí vlastně v tom začátku mi pomáhal tady, když jsem přišel Míra Držmíšek, který by byl dlouholetý funkcionář, takže opravdu na těch začátcích, těch začátcích mi strašně pomáhal, ale, ale, byly to pro mě úplně, úplně nové věci, v kterých jsem plaval a, a, sám jsem si musel najít cestu, jak, jak, jak to všechno vychytat, jak to všechno prostě, aby, aby, to všechno fungovalo, takže jako byla to obrovská změna a já jsem vlastně poznal ten klub teď z té druhé strany, přesně si řekl, že mě 20 let zajímalo jenom toho, abych si připravil svoje tělo, abych, abych prostě životu a to všechno, co sám víš, co, co k tomu všechno patří. Takže já jiný, jiný vlastně starosti jako hráč neřeší, kromě samozřejmě rodiny, ale jinak, co se týče tvýho zaměstnání, tak tvoje jediná, jediná starost je se připravit prostě na, na víkendový nebo na, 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 na víkendový utkání. to Pak, když jsem právě přelez na tu druhou stranu a, a poznal jsem ten klub, celý vlastně od, od vrchu, vlastně, co, kolik je tam zaměstnaných lidí a, a co, tě, kolik lidí jako by. Vlastně my jsme ta vlajková loď celého to, toho klubu, tak aby na dole to Ačko, to je vlajková a to se nechci urazit nikoho, samozřejmě máme tady mládež, máme tady ženský, máme tady holky, ale myslím si, že ta vlajková loď a to jsme, to jsme prostě my, tak to prostě je. A když jsem zjistil vlastně, kolik těch lidí tady na nás, na nás jako, jako maká, tak, tak, tak jako byl jsem fakt strašně překvapený a, a teď se to ještě rozroslo tím, jak jsou ty úspěchy a, a a dokázali jsme teď vlastně za, za, ty čtyři roky ten klub, si, ten klub posunout úplně někam, někam, jinam, než, než když já jsem teda končil, ale ten aparát je samozřejmě strašně moc velký a, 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 těch lidí je tady spousty, kteří jako prostě pro slávy pracují. Je pravda, že to ani my hráči si často neuvědomujeme, protože my jsme tam v té bublině zavřeni pořád v kabině a chodíme z parkoviště do, do šatny a zpátky a jsme obklopeni pořád těma stejnýma lidma. A není to tak, že my jsme se potkávali se všema a potom, když člověk. Přesně slyší od, od vás mm. nebo od přemikováře, mm. který teď mm. je v té pozici, mm. kolik lidí tam vlastně pracuje a co všechno mm. musí obstarat, tak je to až neuvěřitelný. no Jaký kolos to je. A vlastně si to člověk vůbec neuvědomuje. ten pořád jenom vidí, že máme trenéry, maséry a, a ten malý tým okolo nás, ale, ale je to velký kolos. Přesně Chtěl tak. bych se vrátit k tomu, že jsi říkal, že k plánování dopravy a soustředění a uh, někdy jezdíme na zápasy vlakem, mm. někdy autobusem, na některé zápasy lítáme. Někdy lítáme slidma, někdy lítáme vlastně letadlem, tak by mě zajímalo, jak se. Tohle rozhoduje, mm. jestli je to podle trenéru, jak chtějí, nebo hráčů, mm. a, a jak to funguje. Mm. Vlastně začneme asi tím vlak, autobus, mm. jak se mm. to. Je. Tak sám ví, že, že, že Indra Trpišovský dá na váš názor, že vždycky, když se řeší nějaká takováhle, takováhle věc, tak tak prostě si ty nejstarší kluky zavolá a, a řešíme to dohromady. Teď samozřejmě Morava, co jezdíme, Ostravu. Uh, Olomouc, tak to, to, se jezdí vlakem, to je prostě daleko pohodlnější, takže, takže, takže se snažíme, nebo, nebo většinou se s klukama domluvíme, že, že se jede vlakem, že to je pro ně komfortnější, teď je výhoda toho, že máme tady vlastně zastávku Eden, kde vlastně víš, jenom tašku a, a, a přejdeme se, nikam nemusíme jezdit na nádraží a, a jedem přímo tady odsaď, což je, což je obrovská výhoda. Takže vždycky to si rozhodnou hráči a my už jenom jako co, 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 co řeknou, tak to se snažíme samozřejmě uděláme, objednáme vlák, nebo, nebo když je to zlý a je to něco blíž, tak uh, jezdíme autobusem. – A je to složitý ten vlak objednat nebo zajistit? A, a i by mi zajímalo, co se týče financí, tak mm. jestli je mm. finančně náročnější ten autobus anebo ten vlak? Mm. Tak vždycky bereme pro nás svoje kupé, aby, aby jsme měli jenom pro sebe, takže, takže mám, máme tam vlastně člověka v českých dráhách, který, který, je na telefonu a, a, a prostě komunikuju s ním, domlouvám to s ním a úplně, úplně v pohodě, prostě vždycky si řekneme, on už sám ví, jako co, co, je potřeba, takže, takže to domlouvám s ním a co se týče ceny, tak bych že to je stejný, jak, mm. jak, jak, asi, asi cena autobusu, v tom jako velký rozdíl není. Jo, jo, jo. Mám tady otázku na plánování portugalského soustředění. Vybral jsem to portugalský, mm. protože mm. je to to nejbližší, který jsme absolvovali mm. a zajímá mě, jak to probíhá, jaký jsou ty přípravy. Vím, že jsi zmiňoval to, že do toho hotelu jezdíš ty nebo někdo, někdo, z klubu dopředu, aby to zjistil, ale mě by zajímaly ty kritéria toho hotelu, jak by ten hotel měl vypadat, aby tam slávě mohla uspořádat soustředění. Tak já se vždycky vracím, já, se, já jsem vždycky rád, když se nám někde líbí. To je, to je známka toho, že, že, že prostě to je v pořádku, že že, <laughs> že, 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 jste tam spokojený a že se tam vracíme. Takže my, když jsme tam po třetí, po čtvrtý, tak je to paráda, protože prostě už ty lidi nás znají, my známe je. Sám víš, jak, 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 jak to tam pro takže to je vlastně takový ulehčení mý práce, že když my se vracíme na nějaké soustředění, kde jsme už byli, tak je záruka toho, že to tam bude fungovat. Tak proto to Portugalsko, kde už jsme asi po třetí nebo po čtvrtý a jedeme tam. Ale když jsme byli třeba v Marbele. No když se ještě vrátím k tomu portugalsku a k tomu, když jsme tam byli poprvé, tak to muselo nějakým stylem probíhat takhle, nebo třeba ta Marbella. Jasně, samozřejmě, tak prostě, když se tam jeden na 14 dní, tak vždycky, já nevím říjen, listopad nebo, nebo na, na, podzim se seberem a, a, a jedu, se tam, jedu, se tam, podívat, projít prostě všechno, protože bez toho by to nešlo, to nejde jako dělat přes, přes počítač a podívat se jenom na obrázky, tam se to musí zkontrolovat. Máme agentury, který, s kterými komunikujeme, že jo, jak, jak, Marbele, tak to Portugalsko, takže, nebo, nebo teď čeká nás soustředění v Aigenu, kde teda jako vlastně tam to taky známe, takže tam taky není potřeba už jezdit, ale, ale prostě když se jde na takhle další dobu, tak, tak, tak se tam musí vyrazit a, a vždycky na dva, dny, na dva dny si tam udělám cestu a, a, projdu to tam všechno a, a sám víš, co všechno potřebujeme. důležitý je pro nás jídlo, regenerace, aby ten hotel prostě vyhovoval a, a myslím si, že za ty roky už vím, co, co co potřebujeme, co, co je potřeba a, a, podle toho prostě ty hotely, hotely se vybírají. No. Není to tak, že bychom tam přespali na jednu noc, když tam jedeme na 10, na 14 dní, tak opravdu prostě potřebujeme, aby to mělo všechno to, co, to, co my potřebujeme. No, a když mluvíš to, co my potřebujeme, tak co to přesně je, protože já vím, že jako hráč třeba strašně strašně ocením to, když je hřiště přímo u toho hotelu, že se stává, stávalo, jel jsem i na soustředění, kde jsme prostě dojížděli autobusem a pak je to trochu nekomfortní, když ten hráč musí před tréninkem 20 minut sedět v autobuse, po tréninku 20 minut a v tom Portugalsku je tohle třeba úplně neuvěřitelný, že my vlastně vyjdeme z hotelu v pantoflích s kopačkama v ruce a jsme jsme na hřišti, takže si myslím, že to je třeba jeden aspekt, který já ocením a ty taky asi na něj koukáš, ale co třeba musí mít ten hotel? Mm. Určitě přesně to zmínil, ale bohužel těch hotelů takových jakoby moc není vždycky. Samozřejmě pak je to o penězích, to je, to je jasný, nebudem si nalávat, že soustředění v Portugalsku je o něco dražší než prostě kdekoliv mm -hmm. jinde, protože prostě to je takový hotel, který nám vyhovuje, jsme tam spokojení, vracíme se tam. Přesně si zmínil to hřiště, ale když pojedeme třeba do Marbely nebo, nebo ani tady v Rakousku, prostě málo který hotel jako to má takhle na nastavený. A když to má nastavený, tak vždycky tam něco jako by chybělo, že, že jsme tam nebyli spokojení. Takže prostě. I já to vidím jako strašný, strašný bonus, když ten, když ten, když ten hotel prostě to hřiště má přesně jak jsi to řekl. No, pak potřebujeme kvalitní regeneraci, tam prostě bazén, sauny, všechno to tam musí být, protože tam máme, máme 14 dní poctivého tréninku a, a, sám víš, jak, jak, tam dostáváte zabrat, takže je potřeba, abyste si pořádně, pořádně oddechli, aby byla možnost i někam vyjít, protože jsme 14 dní zavřený na hotelu, takže abyste měli možnost i, takže koukáme i na tohle to, aby to bylo, aby, aby jsme si, abyste si mohli dojít, dojít ve svém volnu třeba na kafe a, a tak dále, takže ale říkám, už si myslím, že vím, co, co jakoby potřebujeme, takže vždycky koukám na tyhle, ty, na tyhle ty aspekty, který, který, prostě se snažíme, aby tam, aby tam byly. No. Když se budeme bavit o destinaci, tak to je taky nějaká specifický, vím, že je jasný, že v zimě jezdíme někam, kde bude aspoň trochu teplo, aby ta regenerace po těch trénincích a celkově ty tréninky byly, byly snesitelnější pro to tělo, ale jak o tomhle přemýšlíš, jako ty, jako vedoucí, že kam se pojede, proč se pojede tam? – Vybíráme ty destinace, jako je jako je Španělsko, uh, uh, Tenerife, lítali jsme na kanárský na, na ostrovy. Takže uh, prostě v, v té zimě je to obrovská výhoda, že že prostě klub nám, nám dovolí uh, a dá finance na to, aby jsme prostě ty soustředění, hlavně ty zimní soustředění, mohli, mohli absolvovat, protože je to obrovská výhoda, pokud uh, tady, tady, tady v lednu uh, je s a jsou, jsou mrazy, a, a my můžeme, řeknu, ve 20 v 25 stupních trénovat na krásném na, na hřišti. A myslím si, že to je bonus i pro vás na zranění a tak dále. A tak dále. Určitě. Ty, ty rozděluješ hráče do pokojů, je to tak? Tak by mě zajímalo, jakým stylem to děláš, jestli je v tom nějaká pověrčivost a jestli nemáš nějaký speciality pro každého hráče, co musí mít kdo na pokoji nebo kdo s kým musí být. Tak většinou. Snažím se ty starší kluky prostě dávat, dávat samotný. Jak byl covid, tak jste si na to strašně zvykli, takže, takže byste všichni chtěli být sami, to jako tomu rozumím, ale ono to nejde, protože opravdu těch pokojů lítá nás jenom hráčů, tam máme asi 33 hráčů, vždycky bereme, nebo, nebo tenhle ten počet, takže prostě to by nešlo. Takže snažím se, ale ty starší hráče samozřejmě upřednostňuju, aby byli, aby byli na těch pokojích sami, aby měli klid a, a, a mám už takový jako dvojky udělaný. Když to řeknu double, do dublu, kluky, který jsou v pohodě spolu, takže, takže už se držím toho, co, co, co vždycky vymyslíme na soustředění, ale, ale konzultu to je s nima, dojdu, dojdu, za nima, Zeptám se, teď mě napadá linži uh, Linji uh, s Vencou Gurečkou, jsou spolu, takže cizince dáváme, dáváme spolu, a, aby, aby, aby byly, takže uh, dvojky vymýšlím, ale, ale vždycky s těma klukama to konzultuju, jestli je to takhle v pohodě. Stalo se ti někdy, že to plánování toho soustředění nevyšlo a stala se nějaká chyba, nějaký špatný hotel, nebo že hráči nadávali, protože musím říct, že za mě se nic takového ještě nestalo a máš ode mě velkou pochvalu, že, že se žádný problém nikdy nenaskytl, tak by mě zajímalo, jestli, jestli se něco takového někdy v minulosti, když já jsem tady ještě nebyl, stalo. Tak myslím si, že se stává na každém soustředění něco, to je jako samozřejmě, když jsme tam 14 dní, tak, tak ono je to těžké, že vždycky si, já si myslím, že vždycky si něco, něco objeví, ale měli jsme jeden velký Zádrhal. zrovna když přišel Jindra Trpišovský se svým týmem, tak my jsme měli domluvené soustředění v Kataru a, a 15. prosince jsme se dozvěděli, že to soustředění padlo, takže, takže jsme začali, začali řešit prostě, co, co teď. No, vybrali jsme hotel přes, už jsme nestačili tam odletět, protože my jsme pak 3. ledna, 3. Ledna jsme odlítali, takže jsme tam nestačili odletět a, a věřili jsme agentuře, která nám ten hotel doporučila no a přijeli jsme tam, tak to bylo takové uvítání toho realizačního týmu, že jsme z toho byli všichni, všichni zlomení a samozřejmě za mnou to všechno šlo, takže prostě špatný. Naštěstí ta agentura okamžitě zareagovala, přespali jsme tam jednu noc a, a druhý den jsme se všichni stěhovali do, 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 do jiného hotelu, takže, takže i tohle to se stalo, to je, to je pravda je právě to, proč jako radši vždycky tam prostě se letím podívat. A, a tady došlo k, k blbý komunikaci, prostě. No, a a, a vyšplouchli nás se soustředěním a, a dozvěděli jsme se to později a, a honili jsme to na poslední chvíli a podle toho to tak dopadlo. A je to tak teď, že si na to třeba dáváš pozor, že jako máte nějaký smlouvy, že opravdu se nemůže stát to, že vám 14 dní předtím, než tam přiletíme, zavolají, že to nedopadne. Přesně tak, přesně tak. Hlavně to bylo dělané ne přes žádné agentury, ale, ale, ale vlastně z vedení jsme se tady domlouvali, že, že, ten, že se nám nabídli nějaký, k, nějaký katarský, katarský, tým, že, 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 by nás tam právě vzal a, a to bylo bez ničeho, prostě jenom na nějaké slovo a, a, myslím si, že to bylo pro všechny jakoby takový to varování a teď prostě bez agentury a bez smlouvy určitě už bychom nikam, nikam, nikam nejeli, takže já opravdu teď jedeme v létě jedeme a už se to řeší únor, březen, už se řeší by letní soustředění, skončíme letní soustředění a okamžitě přeskakujeme a, a, bude se řešit zase, zase zimní soustředění, ať to máme všechno připravené, takže ono je to vždycky jako lepší prostě to mít připravený dřív. A bylo to tak na tomhle soustředění, o kterém mluvíš, že přišli trenéři nebo hráči, nebo že jste to cítili všichni, že to prostě nejde, že to bylo tak špatný, že to viděli všichni? Já si myslím, že jsme to cítili úplně všichni <laughs> hned, hned, po příjezdu, ale jako takový ty první, první, ty si pamatuju, protože to byl opravdu jejich první výjez toho realizačního týmu. Takže jsme se tak v koukali. Já věděl, že to, je, že to je špatně prostě všechno tady. No a tak jsme hned jako, hned jsme volali prostě té agentuře a ještě večer a takže hned ráno teda přijeli no ráno u jsme si řekli že, že, že takhle by to asi nešlo takže <laughs> jsme se to já jsem se klukům omluvil, samozřejmě vysvětlili jsme to realizák to vzal úplně v pohodě je to takový taková dobrá vzpomínka že jsme wspomněli <tějí> na to že jsme je takhle uvítali že že, že jsme že jsme je takhle uvítali hezky no a přestěhovali jsme se během dvou dnů a, a, a pak jsme pak to všechno proběhlo tak jak mělo když se vrátíme ještě k těm hotelům v té Evropské Lize, Lize mistrů konferenční Lize, tak to je tak, že ty si taky vybíráme jako klub sami, anebo je to tak, že UEFA je dosazuje, ty hotely platí UEFA, nebo si je platíme my, jak to funguje? Uh, my dostaneme budget vlastně za postup, sám víš, za postup do Evropské ligy, za postup do Ligy mistrů jsou určitý peníze a z toho se všechno platí. Není nic navíc. Hotel, který si vybereš, je jenom tvoje, tvoje, sta, tvoje starost a, a, a nikoho to nezajímá, nikdo ti na to už jako víc peněz nedá co, co ale jakoby je, že ten tým, kam, kam, s, kým, s kterým hraješ, tak většinou ti dává nabídky těch hotelů, mm -hmm. který oni už mají to samý my, Když sem přijede nějaký, ně, nějaký tým, tak my jim pošlem tři, čtyři hotely kde víme, že to je v pohodě, kde víme, že už některé týmy byly ubytované a to sami máme my, ale přesto stý, jakoby, dostaneme třeba čtyři, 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 hotely na výběr, aby jsme se na to podívali, takže my si to tady na, na počítači nebo prostě zkontrolujeme, si to podíváme se, podle pocitu vybereme jakoby, a pak stejně všechny ty, všechny ty čtyři hotely prostě v obědeme, podíváme se a, a vybereme ten, který se nám zdá nejlepší. Ale co se týče peněz, tak to jde všechno z budžetu a na to už UEFA nic ne. Píla. Mám tady pro tebe doprovodný okénko, ve kterém pokládají otázky jiní, nejsem to já, a je to vždycky někdo blízký z okolí mého hosta. A tentokrát uh, mi otázky doručily tvoje dcerky Anetka a Natálka. A první otázka, na kterou snad budeš znát odpověď je, jestli se letos činil krtek. Tam měl. já jsem odjížděl okay. dneska na ten, jsem do Prahy a říkám, já jdu dneska k Lukášovi provody, do, na, a dělali překvapený, fuck jo, tyjo, tak to se musíme podívat, až to bude a kdy to bude. Já je tak to vidíš, takže Otázka první, sám musíš vysvětlit, proč zrovna krtek. Tak nevím nic. Krtek, no protože jsem měl asi dva roky, jsem bojoval na zahradě s krtkem každý den. Každý den jsem tam měl krtiny a, a, už jsem všechny unavoval tím, jak jsem vymýšlel, jak ho dostanou dýmovnice a všechno tohle. Tak oni si vzpomenou na krtka, no tak to je výborný, tak to je skvělý, no. Takže protože jsem s ním dva roky bojoval, no. A už je to teda dobrý. A už všechno, je to dobrý, už je to, to dobrý. dobrý. Vyhnali jsme ho. Uh, druhá otázka je, kdy pořídíš Aimence Ségru. – Nepořídím se Ejmince. Ejmince, Ejminka je náš, náš labrador, tak Ejminka zatím žádnou segnu nepotřebuje, bude sama a žádná segra se pořizovat nebude. Uh, – Cerky se ptají na to, kam, kam jemeš po titulu za odměnu na dovolenou, tak to by zajímalo i mě. – Koupíme sud a pozvuje, a, a pozvuje na, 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 terasu, na terasu a vypijeme spolu sud. Ne, to je zajímavá otázka, kam třeba, když můžeš vypnout, tak kam třeba s, tak, s rodinou jezdíš jo, a rád na tak doma, nejradši, no. nejradši, nejradši, se, se, se vyvalím někde u moře a, a, a prostě opravdu ten týden se snažím, snažím, vypnout. Teď minulý rok jsem byl na poznávačce na Madejře, to bylo taky teda s manželkou, tak to bylo skvělý. To jsme si fakt užili a, a bylo to strašně fajn, i když já jsem spíš takový, jako se zahrabat do písku a, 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 týden tam klidně proležet, protože opravdu přes ten, přes ten rok se nacestuju a, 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 tak jsem rád, že když si takhle můžu jako odpočinout. A mám rád prostě sluníčko a teplo. Takže, takže nemá žádnou tam... preferenci, co Nemám. se týče destinace. Není to Nemám. tak, že byste jezdili někam. Ne, ne, ne. Ale, ale, jako z těch destinací nejvíc mám rád Řecko všechno. Ten Korfu, mm -hmm. Kosa, tyhle ty ostrovy řecký, tam mě to baví. No, a poslední otázka, která si myslím, že bude nejtěžší tohohle dílu, tak je kterou z dcerek máš radši. <laughs> jsou to Samozřejmě obě dvě. Samozřejmě jsou to obě dvě moje, moje holky, a ještě k tomu Ejminka, Takže, <laughs> takže všechny takže tři všechny tři, tři mám stejně rád, oni to vědí. Já jsem si vzpomněl ještě na to, že když jezdíme na Evropské ligy nebo jsme jezdili na Ligy mistrů, tak vždycky dostaneme před tím, než odletíme plán vlastně na celou dobu, tak jsem se chtěl zeptat, jestli to vymýšlíš ty, nebo jestli je to od UEFI, hmm. jestli je to nějakým stylem tam některý ty body daný, protože my máme, přesně víme, kdy bude snídaně v ten den, kdy bude večeře, kdy bude prostě celý ten program známe, tak mi zajímalo, jestli je to třeba i daný UEFO nějakým stylem, co tam přesně musí být, anebo jestli to jenom ty máš, prostě seš poctivý a máš to naplánovan takhle dopředu. To je jenom moje posilost a pracovitost. <laughs> tak Nic jiného. Samozřejmě, vždycky je to, myslím si, že pro vás daleko jednodušší, když prostě dostanete a ty uh, lítáme vlastně uh, na, na čtyři dny prakticky. Takže vždycky jsem, i když i, i, i já, když jsem hrál, ale to žádný WhatsAppové skupiny nebyly a, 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 a žádný telefony to nešlo <laughs> takhle. Takže pro vás obrovská výhoda v tom, že já se snažím ten program, abyste to měli abyste věděli prostě, co bude. Letíme v úterý, abyste věděli, co bude ve středu, kdy bude trénink, jak bude průběh čtvrtečního dne, kdy se hraje. Takže jediný, co je jakoby od UFO, nebo ne daný, ale kdy my si musíme říct, je čas tréninku. To je jediný předzápasový trénink, který máme, když hrajeme ve čtvrtek, máme ve středu. Tak trenér Depršovský, nebo vždycky ho máme od 6 hodin, a to musíme nahlásit, to je jediné, co musíme nahlásit jako na, na UEFU. A podle toho vlastně děláme ten program, ale tím, jak už se známe s trenérem dlouho, tak já už to jenom připravuju, jenom mu to dám ke kontrole a, a, a vždycky mi to jakoby odsouhlasí. A snažíme se držet ty, ty vždycky ty časy nějaké, který, který, na který jste zvyklí a který vám vyhovují. Ty už jsi zažil několik trenérských týmů tady ve Slávi a já jsem se chtěl zeptat, že ta tvoje pozice může být i trochu vrtkavá v tom, že když se mění ten trenérský tým, tak třeba ten trenér si bude chtít přivést někoho jinýho, Tak jak ty na tohle nahlížíš? O to by mohl zkusit. <laughs> <laughs> tak to by nepřišel ten trenér. Přesně, tak <laughs> takže trenéra přivádíš ty, je mi to jasný. A jaký, zajímá mě, jaké bylo první setkání tady s trenerským týmem, který je tady teď, a s trenérem Drpišovským. Tak začnu upřímně, já jsem tady vlastně za těch uh, deset let nějaký. Co jsem ve funkci toho vedoucího, tak mám nějakých 13, 14, teď přesně nevím, prostě trenéru, který se tady vystřídali. Protože ten, ten já když jsem přišel, tak ten začátek opravdu moc, říkám, moc se nám nedařilo, a ty trenéři se tady, tady opravdu často měnili. No, ještě když z té druhé stránky, a to jsem hrála, vnímal jsem toho trenéra, ale vůbec jsem si nedoved představit, a s některýma trenérama, jako třeba s Petrem Radou nebo, nebo s Mírou Koupkem, jsem byl přímo v kanceláři, že jsme seděli spolu tak prostě ty lidi si vůbec nedovedou představit, co to je, co to je za práci, jako já si myslím, že spousta lidí ano, vnímají to, ale spousta lidí vidí trenéra na zápase, že stojí u lavičky, něco řve, ale, ale ta práce, a sami to asi potvrdíš, ta práce v tom týdnu, ten tlak, který je samozřejmě i na vás, to je, to je jasný, ale, ale, ale ten trenér, jako to je, to je reholé a, a, je, to, je to o strašný práci a, a, musí být strašně mentálně silný ten trenér, aby, aby to ustál akord tady jakoby u nás, u nás na Slávy, kde ty, kde ty prostě Tlak, ten tlak je, je, je neskutečný a, a já, já je strašně moc v obdivu, protože fakt jsem jako trenera vnímal, ale až jakoby z té druhé stránky, když jsem to viděl z té druhé strany, tak jsem pochopil opravdu, co to je za práci. Já jsem strašně rád, že, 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 že to fakt nedělám, protože... Já to jsem chtěl říct, takže seš rád, no, že jsi do toho nešel. Strašně, že strašně. A jenom jsem si to přesně jsem si to jenom, jenom potvrdil, že jsem udělal fakt dobře, protože ne, obdivuju obrovský obdiv pro uh, jednoho jak druhého. jedno jestli byl někdo tady úspěšný nebo nebyl, ale... Ale, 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 opravdu ta trenerská práce, musí tě to bavit, to je jasný, ale je to neskutečný tlak, který si jako lidi vůbec nedovedou představit. No a první takové, takové seznámení tady bylo, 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 samozřejmě po, to bylo po, po titulu, kdy, kdy, tady byl Jarda Šilhavý a tak já s těma trenerama víš, že se snažím jako vycházet, samozřejmě bylo asi bylo špatný, kdyby jsme si nerozuměli, to by asi jako nešlo, takže já se všema těma trenerama, který tady byli, jsem společnou řeč našel, to je jasný, ale vždycky ti přilnou ty trenéři, kterým asi měl úspěchy, no, a my teďkon čtyři roky prostě to tady valíme, nebo pět let už vlastně to tady prostě uh, drtíme, máme tituly, máme poháry, takže um, přilnuli mi k srdci tyhle kluci a, a, a jsem strašně rád, že tady máme, no. A Bon zneš nám nějaký specifika trenéra Trpišovského, protože sám si říkal, kolik trenérů už si tady zažil, tak jestli tak musíš znát to porovnání, tak jestli má něco, co třeba ty ostatní trenéři neměli, nebo jestli po tobě požaduje něco navíc. Právě, že naopak, Jindra, ten mi nechává jako úplně volnou ruku, ten nepamatuju, že by mi zavolal, že by něco potřeboval. <laughs> jo, to, je jako, to je samozřejmě jsou, jsou, věci, které spolu řešíme a, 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 a že co, co, potřebujeme, co je potřeba udělat, takže to je jako, to je jako jasný, ale specifika jako já, já ti nevím, oni jsou strašně pověrčiví, to víš, to, to je celý ten realizační, realizační tým, takže mají, mají, a ty nemůžu říkat, mají, mají svoje rituály <laughs> před každým zápasem, to je jako až usměvný, ale prostě držej se toho a, a, a funguje to a jsou na to zvyklí. No, ale jako co jsem poznal Indru, tak prostě za mě je obrovská, nebo celý ten realizační tým, a potvrdíš mi to, e, obrovská pracovitost, prostě, jo, když e, sám víš, co. Co, jenom ty videa prostě, co, co mají se stříhaný, jak vám to připravují. já vím, že kolikrát už to máte taky plný zuby, ale, ale, ale prostě přináší to ovoce a ono bez toho to nejde a, a, a vlastně když oni přišli, tak tady byl dva maséři, jeden fyzioterapeut, neměli jsme nic, neměli jsme videomístnost, neměli jsme pořádně masérnu vlastně udělanou. Tak co přišel Jindra, máme prostě tři fyzioterapeuty, máme kompletně vybavenou teďkon uh, uh, fyziomístnost, máme masérnu, skvělou, jo. předělala se, koupilo se Kryo, předělala se, předělala se, se předěl, nebo Posilování. posilovna, regenerace se upravila, videomízno se udělala, takže spousta, spousta věcí. Samozřejmě je to i tím, že, že Indra měl úspěchy a mohl si to dovolit teď, že, že, že ty věci jako postupně, postupně dodělávat, protože no, sám víš ty přístroje, jak jsou, jak jsou drahý na, co to stojí peněz a, a všechno nám bylo tady uh, vedením klubu jako uh, umožněno, takže, takže spousty, spousty práce, které vlastně tady fanoušci nevidějí, ale, ale, my to víme, co, co jenom v té kabině, jak se, jenom ta kabina, jak se změnila prostě. Jak by si porovnal ty emoce, když si sám zajistil ligu mistrů svéma gólama a nebo potom, když jí zajistil Lukáš Masopust a ty jsi byl na lavice? No, asi už to nejde jakoby přirovnat, jo? Že, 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 už, je to, už je to opravdu jiný. I, ta, i, I, ty, vlastně takový ty emoce před tím zápasem prostě neprožívám tak, jako když jsem byl hráč, protože ta zodpovědnost na tom hřišti je úplně jiná, než, než prostě pro mě na té ty, na, ty, na ty lavičce. Takže jo, když byla Sevilla, no tak jako jsou to pro mě jako neskutečný, neskutečný zážitky, ale, ale nikdy se to ne, asi, ne, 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 asi ale nikdy se to nevyrovná tomu, co jsem zažil v tom zápase s Ajaxem, nebo nejenom s Ajaxem, ale vždycky postřelení branky třeba, to prostě nikdy nemůžeš ze sebe jakoby dostat ty emoce na té lavičce, to, to prostě nejde a zažili jsme tady nádherný chvíle, všechno si užívám s váma, všechny ty tituly prostě, všechny ty euforie, ty pohárové zápasy, když se daří a, a prožívám to tam teda taky strašně moc, ale ale není to taková, taková ta emoce, jako jsem, kterou jsem vždycky cítil, když jsem hrál. Takže je to jiná emoce, protože já, když si vzpomenu, nebo podívám se na tebe na lavice, tak těch emocí tam máš hodně a nedovedu si moc představit, že by těch emocí na hřišti bylo ještě víc, ale popisuješ to teda tak, že je to trochu jiná emoce. Je emoce a emoce, no. Tohle je taková jo, emoce, jo. prostě když jsi na tom hřišti, máš tam e, někde 180 tep, tak je to takový, jako by jo, a tady jsem takový jako odpočetější, takže jsem takovej jako, jo, jo, takový jako nějaký ve větší ráži, no, ale jak který zápasy? Jasný, jasný, když. Si vzpomeneš na ten zápas proti Ajaxu, tak vzpomínáš na to samozřejmě, počítám rád, ale jaký bylo to období potom? Bylo to určitě, si musel být mediálně mnohem známější, mnohem propíranější a celkově to muselo být krásný období. No tak já jsem to zažil vlastně na, na, konci úplně kariéry, takže samozřejmě jsem si to strašně užíval. Nemyslím, že by to bylo mediálně nějak. Já jsem si to, spíš jsem si to uvědomil, až když jsem se potom vrátil, nebo spíš až když jsem skončil. Když jdu někam s fanouškama, tak všichni by ten Ajax, Ajax, Ajax. Když se ten Ajax odehrál, tak to furt tak nějak jako běželo. Já jsem šel vlastně do Underlechtu potom. Pak jsem se vrátil a, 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 tak jsem to jakoby nevnímal, že to bylo úplně jakoby něco, něco, ale samozřejmě těma, jak ten čas jde a potkáváš ty fanoušky, já jsem skončil a ty všichni, jako ty o ten Ajax vzpomínám, přesně vím, kde jsem byl, když mi lidi řeknou, jo, já jsem brečel na stadioně a já jsem koukal v, hospodě a, a brečel se. Takže ty lidi prostě pak si uvědomí, že opravdu ten zápas, jako jeden takovýhle zápas a, a kolik jako spousty lidí jako si přesně pamatuje, co, co nechci to přirovnávat k Nagánu, chraň Bůh, jo, to, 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 vůbec ne, to vůbec ne, ale stalo se mi fakt, Menší ale, ale stalo se mi opravdu Několikrát, že ty, že, že ty fanoušci jako mi přesně řekli: Jo, já jsem koukal tamhle a tamhle a, a, a prostě to je do konce života vzpomínka pro mě, protože to byla taková euforie. No, tak je to takový příjemný. no. To jsi mi nahrál na můj další otázku, protože mě by zajímalo a i sám u sebe to cejtím, jestli ti nevadí, že ta tvoje kariéra, nebo jestli to tak vůbec je, a jestli to tak cejtíš, že ta tvoje kariéra je definovaná tady těma momentama, jestli to není tak, že když to stáhnu na sebe, tak my jsme tady udělali nějaký tituly, udělali jsme sezonu, kdy jsme neprohráli a asi bych radši byl, kdyby se ty lidi na mě vzpomínali jako na hráče, člověka, na to, co mm. jsme tady dokázali jako mm. víc, než na to, že jsem dal gol Belgii nebo gol Lestru mm. a oni prostě přesně jak ty říkáš, tak potom někam přijdu a všichni ti řeknou, mm. Mm ten Lester, nebo pamatuju si na ten gol té Belgii a já říkám, jo, super, bylo to pro mě taky neuvěřitelný období, vzpomínám na to všechno, jsou to jako ty highlighty, ty kariéry, ale říkám si, že za tu kariéru jsem toho vlastně dokázal mnohem víc než tenhle jeden moment, který se prostě strašně poved a byl strašně viditelný. A chtěl jsem se tě zeptat, jestli to tak taky vnímáš, že vlastně všichni přesně to, co si před chvílí zmiňoval, že přijdeš někam a vypráví ti o tom Ajaxu a třeba to není tak, že ty jak jsi říkal, 20 let prostě si něco budoval a hrál, a dokázal si toho mnohem víc než jenom ten, ten daný moment. Jo, tak prostě s tímhle momentem jsem, jsem, jsem opravdu spojený a ty neříkej highlight tvé kariéry, protože ty máš ještě, ty, ty máš ještě 15 <laughs> tak, let před sebou, takže prostě ty tak. teprve highlight budeš dělat za 15 let, jo, teď mi neříkej nějaký gol, uh, národní no, Belgii, jo, ne, do, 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 do. no, jo, chápu, ne, rozumím ti, rozumím ti. Ty budeš se vzpomínat na jiný momenty, to ještě teprve přijde, ale, ale máš pravdu, že to je prostě, jo, že, že jsem tady s tím jsem prostě spojený a, a, a všichni se k tomu vracejí, ale jako myslím si, že fanoušci jsem v klubu ligových kanonírů, takže myslím si, že u mě to nebylo opravdu jenom o tomhle. O tomhle jednom zápase, ale, ale myslím si o té celé kariéře, ale máš pravdu, že prostě tohle byl moment, který jako ty fanoušci, když jako řeknou, nebo který mě znají a řekneš jméno Velček, tak většinou si to spojí prostě s tím, a jak Ono no, no to tak asi, asi mm. i je, že prostě ta největší emoce, kterou v těch fanoušcích vyvoláš, tak. tak ta v nich zůstane mm. a pak si ji pamatuju. Jo, jo. V minulém díle jsem se bavil s přemou o zahraničních angažmá a i, i ty si absolvoval dvě a zase velice zajímavý, takže bych se chtěl jenom okrajově zeptat na to, jak tě ty angažmá formovaly a a co nám k tomu můžeš říct? Protože jsi absolvoval angažma v Rusku mm. i v Belgii. Mm. Takže no. kde se ti třeba líbilo víc a mm. jaký byly specifika těch jednotlivých angažmá? Mm. No, tak úplně dvě odlišný, odlišný, odlišný angažma. Vlastně na rozhodnutí jít do Moskvy, kdy mi zavolal trenér, že bych dal mi dva dny před Vánocema a řekl, do dvou dnů potřebuji vědět, jestli s náma půjdeš nebo ne. Takže to bylo za prvý po Vánocích, <laughs> to bylo konec, jo, protože jsem samozřejmě nic jiného neřešil. Do toho vlastně manželka těhotná, takže nám se narodilo, narodila 4. ledna, když já jsem odlítal, tak se narodila dcera takže to bylo strašná, strašná hektika no ale, ale, ale domluvili jsme se, že to zkusíme a, a nelitujeme, no poznali jsme úplně něco jiného, Sam, nevydrželi jsme tam dlouho, protože trenéra Řevíka po pěti nebo šesti měsících uh, vlastně tam skončil a nám bylo oznámeno, že tím, že si přines nás uh, vlastně jakoby takže to jde, že s náma dál jako nepočítají, my jsme byli v jednom balíku a, mm. a, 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 a že s náma nepočítají, no ale díky tomuhle angažma já jsem ve slávy, protože protože vlastně poslední den přestupního termínu v srpnu. Já byl teda domluvený už s Brnem, já tam zůstat nechtěl, já jsem chtěl, nebo i Martin Zbončák, jsme, jsme dělali všechno pro to, aby jsme do srpna odešli. Martin Hašek tenkrát si pamatuju, ten tam chtěl zůstat, ten jako neměl žádný, žádnou už nabídku, takže ten tam, ten tam, zůstával, no a já byl domluvený s Brnem, že jdu do Brna s panem Jaruškem a, a nakonec se ozval pan Caplár, chtěl Martina Bončáka a zeptal se na mě, jestli já bych nechtěl taky do Slavie, no tak samozřejmě další jsem... balíček, další balíček <laughs> takže v dalším balíčku jsem přestoupil do Slavě, no takže díky tomuhle angažmá, který se vůbec nevyvedlo, ale poznal jsem úplně jinou zem, prostě úplně jinou mentalitu, uh, myslím si, že mě to teda taky jako na životě asi obohatilo, i když to byl jenom nějaký tři čtvrtě rok, tak uh, jo, tak, tak tak prostě taky na to vzpomínám jako jedno, jednu et, etapu toho mýho toho fotbalového života. No. A teď kom přeskočím vlastně na Anderlech, tak to jsem dostal jakoby za odměnu. Měl jsem tam Dana, Dana Zítku a Honzu Poláka, dva Češi a, a, a prostě neskutečný. No. Poznal jsem, a to není žádný top klub, ale, ale poznal jsem, jak opravdu funguje jako Zahraniční, zahraniční, klub. Zahraniční, zahraniční klub takového jména, no. i když jako prostě není to úplně ten top, ale, ale bylo to nádherný angažma. Já si myslím, že se mi tam ve finále i, i dařilo. Měl jsem tam nějakých z, z 30 zápasů a, a jsem asi 14 branek, takže jako si myslím, že to se mi tam i povedlo. A, a, a no, takže, takže tak. No. <laughs> Trenerský tým trenér Tropišovský i Zdeněk Houštecký, tak jsou známí tím, že se s náma rádi jdou zahrát na tréninku něco a mě by zajímalo, proč ty Jakožto legenda Slávie a výborný fotbalista, tak si s námi nikdy nejde nic zahrát, protože si sám dokážu představit sebe, že bych pořád měl trochu to nutkání na to hřiště v les, takže proč no, tomu tak je? No, tak já, já to sám nevím. A, a ty víš, jak tam s nima bojuju, protože když jedeme na Barcelonu, na, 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 na Inter Milan, nebo na Dortmund, nebo na takovýhle stadiony a, a já s váma nejdu ani na to bago, tak tak prostě, no já, já nevím, mě už je úplně, jako úplně se nechci převlíkat do těch tréninkových věcí a a, a nevím, no, ale já sám nevím, proč mám k tomu všemu takovou nechuť, nejdu do posilovny, neproběhnu se, nic, jediný, kam mě vytáhnete někdy, někdy na hokej a, a, to je veškerá moje, veškerá moje ta, veškerý můj pohyb. No. Nevím, prostě nevím, ale sadil jsem se vlastně na, na Fejnordu, takže na Fejnordu, když jsme, jak jsme postoupili, tak jsem, tak jsem šel na bago na Feynordu, chytlo mě to, bylo to skvělé, no, tak třeba když, tak dáme zase nějakou sázku a, a, já, se, já se zase někdy přidám k vám. Takže jsme domluveni, že když letos uděláme titul, tak, tak uděláme tady tak s klukama jo. video o tom, že, že, že se s náma hraješ bago. Dobře, nebo Chci celý sa... trénink. Tak, tak celý. Dáme si na to ruku. Celý trénink, jo? Tak Budu smak. se těšit. Dobře, tak jo, tak já taky. Uh, mám tady pro tebe poslední otázku a ta je, co pro tebe znamená slávě? No, tak nechci říkat celý můj život, to, to, to určitě ne, ale strašně moc mi dala, strašně moc mě obohatila a, a, a prostě ono to nejde nějakým způsobem pořádně ani jako asi říct, jako co, co jsem tady všechno zažil, jaký, jaký emoce, jaký zklamání, prostě to, co přináší život, tak já jsem tady všechno v tomhle klubu zažil a, a neskutečný momenty a, a jako když jsem začínal s mojí kariérou někde v Divišově v deseti letech nebo, nebo tak, nebo tak prostě by mě koukal jsem na tyhle ty všechny hráče, na Slávy, na, na Spartu, na, na Baník Ostrava, úplně jako klub z Vesu tak když si teď podívám, nechci o tom mluvit, ale když se podívám na stadion a jsem tam a, a uh, myslím si, že i fanoušci, že s mám takový mám takovej vztah, že, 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 že se máme navzájem rádi a že se respektujeme, tak, tak uh, jsem svým způsobem na sebe hrdý, že v takovémhle klubu... Uh, Prostě je to historie vlastně nejenom fotbalu, ale celé české republiky tenhle klub. Tak tak já jsem strašně šťastný, že můžu být součástí tohohle klubu. Já ti chci moc poděkovat za to, že jsi přijel pozvání do druhého dílu mého podcastu a chci ti hlavně poděkovat za to, že utváříš tu atmosféru. spolu spoluautorem atmosféry, která v té kabině je, a, a je to skvělý A Jsi říkám, jak jsem říkal na začátku, za mě nejlepší vedoucí v lize. Díky moc. Tak já ti děkuji, Lukáši, za pozvání. Díky, bylo to skvělý s tebou. Díky, že jste doposlouchali až sem. Určitě mi dejte zpětnou vazbu na všech streamovacích platformách a do komentáře mi napište, koho byste si přáli do dalšího dílu. Tohle byl podcast v doprovodu, druhý díl a brzy naslyšenou.